Kovbojové a kovbojky, já vás zdravím, je tady po dlouhý době zase nějaký vlog, protože dneska jedu úplně na speciální akci, jsem pozvaný na bonitaci na Přeštický prase. Takže jedu se podívat prostě na největší pecku, na nejlepší prasátka a vy budete u toho, já to natočím a můžete na to mrknout, protože já se těším strašně. Doufám, že se taky těšíte a jestli se těšíte, tak dávajte palčáky, frčím! Dámy a pánové, jsme v Mladoticích a jdeme se podívat na Přeštíky, bude tady bonitace, takže uvidíte všechny krásně prasátka a budou tady super lidi, takže se máte na co těšit. Já se těším hrozně. Jdem na to. Zahajovací přípitek. Takže na zdraví. Na zdraví. Aby všechno dobře dopadlo. Předal slovo Výzkumný ústavu živočišné výroby, jestli by nám chtěli tak něco říct ohledně Přeštíka a celkově vůbec. Celkově vůbec. My sem jezdíme, já nevím, snad 20 let, jak bylo to, ještě nebylo tady. No já jsem tady 17 a to už sem jezdíte. A zopakuju to, co asi každoročně, nebýt tady Mladotic, tak prostě Plemano není. To je dneska naprosto jasné. A ty výborné výsledky, které tady teď byly komentované, dosáhnout na takhle velikém stádu, to je opravdu teda už něco. Když má někdo doma, já nevím, do těch 3-5 prasnic a věnuje se tomu, tak to dosáhne, že jo? Ale na takovémhle obrovském chovu to skutečně snaží o, já nevím, x desítek let přetrvávající a cílevědomí skutečně šlechtitelský práci a nekompromisní asi tvrdý, což si myslím, že Jarda asi má pevně v paži a je to vidět a jsme strašně rádi, že to takhle je. Tady se to hodnocení na jednu stranu se dělá snadno, protože nejsou žádný zásadní problémy, na druhou stranu se dělá těžko, protože je to pořád stejné. Myslím to v kladným slova smyslu samozřejmě. Říct, já to samozřejmě beru z toho pohledu už toho odběratele, kdy ty odběratelsko-dodavatelské vztahy jsou strašně moc důležitý. Zaplať pámu jsme na přátelský úrovni, všecko funguje, zaplať pámu nás korona neovlivnila v tom, že bychom to prase musel nějak podhodnocovat, nebo to ukázalo se, že tím, jak děláme specifickou věc, která je jako tak jedinečná, že nás to zaplať pámu neohrozilo, že ty ceny těch mas, které v dnešní době jsou na trhu, tak jsou jako strašný. To je jako likvidace českého hospodářství vzletí ze zvířat. Takže zaplať pámu za ty Přeštíky, tak jak to děláme, jako už jsme šli cestou, to znamená opravdu jako poctivou, tou tradiční. Bylo moc hezký, my když jsme vymýšleli teď na talíř, že jsme neměli talíř s prasetem Přeštickým, tak Jarda mi právě poslal tu březí prasničku, než šla na porodnu, tak u nás ve firmě máme na talíři právě přesně tu březí prasničku normálně. No to zmražený semení. Takže vždycky, když si máš někdo koupit talíř a ten talíř je strašně úspěšný, a říkám, představte si, to je březí prasnička, která měla tu vzácnou linii právě a to, takže to je tako hezčí. Takže moc vám za to děkuju, jsem rád, že jste všecko ve zdraví přežili a doufám, že ve zdraví budeme přežívat ještě dlouhý léta, že ta práce je dokonalá, neustále se ukazuje, že ta cesta je perfektní prostě.
tak jak to říkat. Já mám z toho radost, jako v té neklidné době, kdy nevíme, co nás vlastně čeká na podzim, jaký to bude, jakým směrem se to hejbne, tak zaplať pámu. Myslím, že my jako tím stylem, jakým to děláme, že máme furt stejně dobře našlápnuto, že žrát se bude. Jednoho kanečka jsme si nechali my a druhýho myslím, že máte vy v Sasově toho potom zmražený dávce. To byl vlastně ten první pokus po těch zmražených dávkách a druhý pokus po zmražených dávkách vlastně jsme dělali loni koncem září, kdy jsme vlastně připouštili dvě prasnice opět a tam se připouštěla linie Masona a linie Pirátka. Jo. Tam to teda dopadlo podstatně lepší, protože ty prasnice měly daleko víc celat, nevím, co se na to prostě povedlo nějak lepší, tak tam vlastně potom Masonových bylo 11, toho bylo 9 kanečků a 2 prasničky a potom Pirátkových bylo 8. Což, jo, že teda Fanda a jeho společnost pořád odebírají. Teďkonc momentálně teda se nám ještě objevil jeden odběratel, tady Petr Smazal. Ten ale malinký. Ten malinký, ten jedno, je to v Plzni na Doubravce, takže je to kousek tady vlastně od nás. Už ty prase tam mají tady na tom Plzeňsku nějakou. Možná se vrátí do Přešti. To je nápad, že bychom si dělali masnu tam. Dámy a pánové, viděli jste to sami, já myslím, že to bylo super, na takovou akci se jen tak veřejnost nedostane, já jsem měl povolení tady točit, takže aspoň něco z toho uvidíte, jsem rád, že vám to můžu takhle přenést, samozřejmě točil jsem si to sám formou takového vlogu, takže musíte omluvit to, že ta kvalita není, jak kdyby to bylo z filmového studia, ale každopádně já myslím, že za ten zážitek to stojí. Tady v Mladoticích je genetický fond těch přeštíků, to jste sami viděli, jsou v perfektním stavu a pokud chcete ochutnat přeštíka, tak můžete v Praze v Naše maso nebo v Plzni u nás, protože opravdu neseženete přeštíka čistýho tak, jako je tady odsuť. A my máme tu výhodu, že ho máme odsuť, máme ho přímo z Mladotic, takže prostě stojí to za to a ten rozdíl poznáte. Já vám děkuju, no, užil jsem si to parádně, dneska jsem fakt jako úplně tady viděl super lidi, prostě viděl jsem tady lidi ze Sasova, viděl jsem tady Františka Kšánu, lidi z Amasa, Jardu Bejdu, který se tady stará o ty přeštíky. Takže jsem plný dojmů, musím si to nějak zpracovat, ale je to zase zážitek na celý život. Jsem rád, že mám možnosti tyhle ty věci fakt jako vidět. A jsem rád, že vám je můžu takhle přenést a že můžete vidět aspoň maličko to zažít tak jako já. Tak jo, mějte se krásně. Frčím, horko je tady jak svíňa. Čau. Mimochodem, jestli se ti video líbilo, dej odběr, dej palec, dej follow na Instagramu a tak dále. To už znáš, takže koukni se a měj se krásně. Čus.